Tak ahoj, já vás vítám u dalšího videa. Dnešní video bude na téma, co jsem dnes jedla. Je to můj strašně moc oblíbený koncept. A když vařím nebo se nudím, tak se většinou dívám přesně na tenhle koncept videí. A zároveň jsem člověk, který ho strašně baví vaření a obecně jídlo. Takže mám v plánu těch videí dělat víc. Na snídani jsem měla teda overnight oats, ale recept se vám myslím ještě neukazovala, takže vám tady poběží teď. Jsou to moje hodně oblíbený overnight oats. Já bych normálně udělala dneska i něco jiného, vzhledem k tomu, že je neděle. Tak bych asi udělala třeba lívance nebo avokádový toast nebo něco takového většího. Ale momentálně nemáme doma nakoupeno, takže musíme jít nakoupit. Je asi 12:30 a furt jsem v županu, ale na tom už není nic divného, protože já podle mě v tom županu už aj umřu. Jo? Já jsem v něm prostě furt. Já jsem prostě pořád v županu. A Tino tady teďka zase dělá zvuky. On vždycky, když zapnu kameru, tak začne dělat zvuky, to je zajímavý. Takže vyrazíme za chvíli na nákup, to bych vás chtěla vzít taky sebou a zároveň bych vám chtěla ten nákup ukázat, protože většinou nakupujeme ty stejné potraviny. Já si teda, když jdu na nákup v neděli, tak se vždycky projedu Pinterest, nebo TikTok, nebo YouTube, nebo Instagram. A dívám se tam na různé recepty, které mě zaujaly a ukládám si je a podle toho potom vařím celý ten týden. Jinak jsem si samozřejmě dělala i svoje kafe. Bez toho prostě moje rána už absolutně neexistují. Ani odpoledne, ani jiný části dne. Prostě kafe je život. Tady s tímhle prostě musím něco udělat. To musím prostě nějak vymyslet, tady ten kabel. Úplně ho nenávidím tam. Vypadá tam úplně šíleně. Jo, a ještě se chci stavit do Pepka. Protože bych chtěla k nám do práce koupit nějaký difuzéry nebo svíčky. Protože se blíží podzim. Já podzim miluju. Ale fakt, jako to je moje nejoblíbenější roční období už strašně dlouho. Už několik let. Mám ráda tu atmosféru, svíčky, vůně. Dýňová polívka, doufám, že bude už dýně v Lidlu. Chtěla bych koupit dýni. A takový ten jiný vzduch, to úplně miluju. A zbarvený listí, Harry Potter, super filmy, hodně seriálů nových vychází. No, takže za chvilku vyrazíme teda na ten nákup. Já se musím oblíct a půjdeme a pak vám ukážu, co bude dneska na oběd. Vyrážíme. All my thoughts are running round inside my head. Emotions keep coming, they're keeping me from thinking straight. Thought it would be different when I got my things in place. Stuck in this commotion, how come I ain't past this yet? I wanted me to be somebody else, another me that doesn't need your help. But if I'm honest, I don't think we got it. Try to change the things you never liked. Try to make this better. Tak my jsme teda zpátky z toho nákupu a ukážu vám, co jsme všechno nakoupili. Really made an effort, promise I would change, but something stayed the same. Wanted to do better, wanted to be great, but something... Koupili jsme nějaký ovoce, zeleninu, měli tu dýni, z toho mám radost, takže budu určitě dělat dýňovou polívku. Já si teďka dělám většinou na večeři buď nějaký salát nebo polívky, takže tenhle týden to vidím na dýňovou polívku a taky chci dělat rajčatový krém.
Ten mi taky hrozně chutná, takový italský, dávám do toho právě tady rikotu občas nebo smetanu. Hodně ráda si v Lidlu kupuju tady ty šoty a piju to každý ráno. A tenhle ten je můj oblíbený, protože je kyselý. A je tam jablko, zázvor, okurka, limeta, chili a maka prášek. Takže ten je fakt super, to zkuste někdy. Beru vždycky 3 a ráno si vždycky dávám půlku. Takže tady nějaká zelenina, ovoce. Potom jsme teda nakoupili nějaký maso, tady mám nějaký krutí prsa, ty si nakrájím, dám do mrazáku, tady mám lososa. Dneska večer mám v plánu i dělat recept s lososem, tak ten vám ukážu. Pak tady tu slaninu na kostičky máme rádi, jak do špaget, tak i třeba šťouchaný brambory nebo tak, to si vždycky hodí. Pak je tady nějaká vysokoprocentní šunka, plátková slanina. Patrikovi někdy na rychlovku na večeři nějaký párky, ale já si občas dám taky, tyhle jsou fakt vysokoprocentní, je tam hodně masa. Má to dobrý složení, takže ty občas koupíme. Potom je tu halloumi sýr, ten je taky na saláty, ricotta to je do těstovin nebo i na sladký recepty. Pak je tady nějaký hermelín na salát, skýr právě na snídaní, mozzarella, parmazán, balkánský sýr. Tady jsem viděla nějaký strouhaný cheddar, tak jsem vzala, že udělám nějaký, že bych chtěla dát buď do burgerů nebo na bagetky, vajíčka. Tady ten chleba mám z Lidlu taky hrozně ráda. Je to dýňová švýcarka, je v ní extra panenský olivový olej a když ji opečete trošku do křupu a dáte si na to třeba rikotu nebo palouček sýr, to je něco jak lučina, tak a s rajčatama a se solí, tak to je strašně dobrý. Pak jsem tady nakoupila nějaký bulky na burgery, protože dneska bych chtěla dělat burgery na oběd. Tady ty sýrové tyčinky, podle mě všichni už znají z Lidlu, ale ty jsou úplně boží. Tentokrát ten nákup není zas až tak velký, protože máme i dost věcí ještě furt v ledničce. Ale je to spíš takový dokoupení, aby jsme prostě na celý týden měli dostatek surovin na vaření. Jdu dělat ten oběd. Budou teda na oběd hamburgery. Já tady mám nějaký bio mletý hovězí maso. Dala jsem do toho sůl, pepř, chili, worcesterovou omáčku a trošku olivového oleje. Toť vše. Víc to dochucovat nebudu. Teď z toho vytvaruju burgery a dám je na plech a dám je péct do trouby. Tak, ty hambáče mám tady vytvarovaný a Patrik si k tomu chce dát ještě i brambory, takže tady dám pár brambor. Já si k tomu asi nic dávat nebudu a když už, tak asi nějaký salát a uvidím. No a můžeme to dát do trouby. Na burgery si dělám i domácí dressing. Tady mám odlehčenou majonézu a přidám lžičku skyru. Potom přidám sůl a pepř. Zamíchám. Na hamburgery si potom přidám cheddar. Dám k ním slaninu, která se hezky opeče. A dám zpátky do trouby a zpátky k dressingu. Nastruhám do něj česnek, zamíchám a přidám ještě trošku petrželky. No a teďka už jen dressing dám na bulky. Přidám cibulku, salát, rajče a okurku. Tak, takhle mám nachystaný ty burgery. Tenhle je můj, já mám ráda rajčata. Patrik má radši okurku, takže ten má okurku. Pak si tady dá ještě k tomu tady ten Hellmann's Dip, tenhle je moc dobrý. K bramborám. Tady jsou teda upečený ty brambory, slanina a hamburger. Ten sýr si samozřejmě trošku víc rozteklo, ale to vůbec nevadí, já to tam nějak tak dám. Tohle je Patrikův burger a tenhle je můj. No, já si dám asi jenom burger, protože mně přijde, že je docela velký, takže já si myslím, že takhle mi bude stačit bez těch bramborů úplně v pohodě. Thank you.
Já jsem se zasekla na stříhání a uvědomila jsem si už kolik je hodin a měla bych jít vařit večeři. Ale je tu problém, já nemám vůbec hlad. A já prostě, když nemám hlad, tak já do sebe to jídlo necpu jenom kvůli tomu, abych se měla najíst. Poslouchám své tělo a pokud mi nedá, já jasně nejevo, že má hlad, tak prostě nepotřebuji jíst. Ale určitě si udělám teda jídlo na zítra, takže to vám teďka natočím. Je to můj fakt moc oblíbený recept a je to hlavně rychlý. No takže vám ukážu aspoň ty špagety a zítra bude ten losos. Tak zítra do té práce si teda budu dělat špagety z jednoho hrnce, je to strašně jednoduchý. Potřebujete špagety, tady mám zeleninový vývar, rikotu, petržel, rajčata, česnek, cibuli, parmazán, rajčatovou pasatu, tady mám čerstvý bylinky, oregano, bazalku a trošku rukoli, chili, ale to tam nemusíte dávat, pokud nemáte rádi ostrý, tak to samozřejmě vynechte. Sůl a pepř. Začneme cibulkou, tu si nakrájíme na kostičky. Vezmeme si hrnec a dáme do něj olivový olej, já používám tento ve spray. Nakrájenou cibulku dáme dovnitř a zamícháme. Vezmeme stroužek česneku, rozmáčkneme jej a nakrájíme. A také přidáme k cibulce. Vezmeme rajčata, omyjeme je a nakrájíme. A také přidáme k cibulce a česneku. A teď už je to rychlý. Přidáme porci špaget, hrst omytého baby špenátu, čerstvé bylinky, za mě teda rozhodně chili, trošku mletého pepře, trochu rukoli, cca lžíci rajčatové pasaty a lžičku rikoty. No, takhle to vypadá, když máme všechno pohromadě. A teď už jen stačí přilít zeleninový vývar. Nebudu ho tam dávat všechen. Pokud by ho tam bylo málo, tak ještě přileju. Suroviny lehce promíchám. A dám vařit. Špagety je potřeba hlídat a míchat, mají tendenci se připalovat. A takhle skvěle vypadají, když jsou hotový. A nakonec parmazán. No a špagety jsou hotový. Je to super rychlý jídlo, je to v jednom hrnci, takže neušpiníte moc nádobí. A chutná to fakt výborně. Já si teda dávám dost parmazánu, jak jde vidět. Já to miluji ho tam mít hodně. No a tohle je teda můj střejší oběd. Tak už je druhý den a já jdu dělat ten salát s tím lososem, jak jsem vám slíbila. Nakonec jsem teda včera na večeři se ještě něco dala, protože asi tak půl hoďky potom, co jsem natočila ten záběr, že nemám hlad, tak jsem hlad dostala, ale dala jsem si jenom rychlej chleba, protože se mi nechtěla dělat s tím salátem a už bylo docela pozdě, tak já jsem si prostě udělala jenom chleba s krutí šunkou a nějakou zeleninu. A teda teďka vám ukážu ten salát. Lososa jsem si jednoduše ochutila solí, pepřem a citrónem. A šup s ním do trouby. Do misky jsem si dala polníček, zakápla jsem ho citrónem a olivovým olejem. Přidala trošku soli a pepře a nakrájela na kostičky půlku jabka. Vzala jsem si vlašské oříšky a nakrájela je nejemno. Poté jsem je vložila na pánev a lehce opekla. Pro mě musí být salát plný chutí, takže zálivka skyr, dižonská hořčice, trošička mletého pepře, trošku grana padano nebo parmazánu, aby měla zálivka řidší konzistenci, tak přidávám kapku vody.
Chuť to absolutně neovlivní a potom by měl vypadat nějak takto. No, potom už jen přidáme opražené oříšky. Zalijeme zálivkou. A nahoru dáme upečeného lososa. Tak dobrou chuť. Salát hotov, jdu si ho sníst. A chtěla bych se tady takhle s váma rozloučit u tohohle dnešního videa. Já vám moc děkuju, že jste se na tohle video podívali. Doufám, že zkusíte nějaké recepty, které jsem vám tady ukázala. Pokud ano, určitě mi to napište do komentářů, nebo dejte aspoň like. Budu hrozně moc ráda za odběr. A sledujte mě na mém Instagramu, který vám tady se někde ukáže. A jmenuji se jako Tereza Slide YT. Užívejte si zbytek hezkého počasí. Pár nám ho ještě zbývá, ale pak přijdou podzimní videa a na to já se strašně těším. A i na recepty. Ty se mějte krásně, papa.